Normálně přišel ruský prezident Putin s nově zvolenou hlavou Ukrajiny Porošenkem. Pár věcí dnes vyměnili podrobnosti, o to by mohl vědět náš komentátor Milan Slezák, kterého vítám ze studia Dobré odpoledne. Milan, to byla plně dohoda zkuska. Dá se tady mluvit o zkusce, o mou prezidentu dělala. Já myslím, že velice důležité to, co jsi Petře řekl, zda se vůbec jedná o zkusku. Ona to vlastně zkuska není. Bylo to pár věd, které mezi sebou se vyměnily, ale bylo velice důležité, že se setkali alespoň tak na okraji těch oslav Normandy. Protože je jasné, že má-li se situace na Ukrajině zlepšit, že by měly být také dobré vztahy mezi novým ukrajinským prezidentem, který má jasný demokratický mandát, i když nebyl zvolen na úplně všech místech Ukrajiny, a mezi Ruskem. Konec konců kancelářka Merkelová, která prezidenta Porošenka vedla prezidentu Putinovi, tak se zmínila o tom, že Ukrajina bude muset nějak také spolupracovat s Ruskem a Rusko bude muset spolupracovat s Ukrajinou. A to konec konců není v rozporu s tím, co po Rusku žádná skupina G7, která zaujala vůči Rusku jednotný postoj a vůči tomu, co se děje na Ukrajině, ale na druhou stranu říká, že Rusko musí jednat s prezidentem Porošenkem jako nově zvoleným prezidentem. Takže je to snad příslib do budoucna, že budou nějaká formální jednání, na kterých by se probrali důležité věci, jako například cena ruského zemního plynu, dodávaného na Ukrajinu a okolnosti těchto dodávek, a také budoucnost Ukrajiny a Ruska. A je zřejmé, že Kyjev bude muset s Moskvou jednat, a stejně také zřejmé, že Moskva by měla jednat s Kyjevem. Ne, ale s kým se bude pak Putin ve Francii, už se všeho s tím jedná? Pro mě osobně tato zkuska, která vlastně nebyla zkuskou s prezidentem Bolšem, nebyla nejzajímavější a nejdůležitější z těch Putinových zkusek. Putin včera jednal s britským premiérem Cameronem, sešli se na letišti v prostoru pro slova. Takže to byla taková zvláštní zkuska. Neméně specifickou zkuskou byla večeře francouzského prezidenta Hollanda s prezidentem Lutinem. Ta se odehrává v prezidentském paláci. A proč přecházela ta zkuska zahrnovala? Ne, předcházela zkuska, ale také večeře. To byla druhý večeře pro prezidenta Hollanda. Já jsem se zajímal o to, co prezident Hollande na té první večeři jedl. Jsem si trochu typoval, že to museli být liberálně něco lehkého, aby potom zvládli ještě tak dlouho pozdější večeře, protože samozřejmě nemohl urazit ten prezident.